Nejrůznější vložky do bot, které uleví našim nohám, třeba po celodenním chození, nám přišla teď do studia představit Hana Švrčková. Hezký dobrý den. Hanko, máme tady těch různých vložek do bot opravdu hodně, dokonce jsou tady i různé ponožky. Čím začneme? Já bych začala tady těmito masážními terapeutickými vložkami Fluid, které jsou jedinečné v tom, že obsahují tekutý glycerín. Je to asi v současné době jediný výrobek na trhu, který obsahuje tady tento tekutý glycerín. Je ho tam určité přesné kalibrované množství, aby přesně tu nohu masírovalo při každém kroku. Takže když potom večer uléháme, tak je to, jako bychom právě vstávali. Nohy nejsou unavené? Nohy nejsou unavené. Jde o to, že při každém kroku se přelévá vevnitř ta tekutina a podporuje tu nohu správně do správného tvaru, podporuje tu klenbu té nohy. Takže opravdu zvyšuje cirkulaci krve, působí proti bolesti nohou a působí také i proti různým onemocněním, kterými lidé trpí. A podporuje i správnou chůzi? Správné držení těla? Správnou chůzi, správné držení těla. To znamená, pokud někoho bolí záda, boční zádové svaly, kyčle, tak přesně tady tyhle vložky. Jaké tady máme další vložky, které ulevují nohám? Naše vložky ulevují nohám všechny. Možná bych teď ukázala... To je novinka na trhu. Novinku. Jsou to speciální gelové 3/4 vložky. 3/4 vložky, protože sahají pouze pod ty bříška těch prstů. Nalepují se do obuvy od patní části k prstům. Tady tyto jsou s podporou klenby. Ale jsou i bez podpory. Jsou i bez podpory klenby a jsou efektivní v tom, že opravdu tu nohu odpruží, jak v té přední části, tak i na té patě. A hodí se do jakékoliv boty? Hodí se do jakékoliv boty. I do letních? Do letních, i do žabek, i do lodiček, do balerínek. Potom tady máme možná tyto takové zajímavé polštářky, které jsou třeba i do žabiček. Tyto polovložky jsou unikátní v tom, že mají tu spodní část vypolstrovanou nejen pěnovkou, ale uprostřed je i gel. Je to speciální nanogel, který je opravdu pevný. To znamená, že se to neprošlápne tou váhou toho těla. Takže opravdu to odpružení je maximální v té přední části. Uvítají to zejména ženy, které chodí na podpatcích, v balerínkách, musí dlouho stát, dejme tomu i při výkonu práce. A je to i ozdoba, protože tato krajka může koukat trošičku z boty. Přesně a tak. Vypadá to pěkně, efektně. Tak potom máme tady takovou také výbornou věc pro dámy, které často chodí v podpatcích. To by se mi dnes hodilo. Taktéž polovložky do přední části nohy. Tyto jsou nalepovací, takže dámy si nalepí do přední části obuvy a opravdu je tam také vrstva gelu pro to maximální odpružení na povrchu látka. Není to vidět, když máme třeba otevřené boty? Ne, není to vidět. Opravdu máte to vyzkoušené? Máme to vyzkoušené. Nosíte je? Nosím. Pak tady jsou speciální ponožky. Ty tady máme nejrůznější druhy. K čemu jsou? Jsou to ponožky, které hydratují především oblast paty, která trpí jakoby tou suchou kůží. Hodně z nás má určitě i po zimě problémy s popraskanými patami. Ponožka je v té patní části jakoby vyrobená z gelu. Je to gel, který obsahuje minerální olej. To znamená, že opravdu do hluboko pod povrch kůže hydratuje a vyživuje tu pokožku. To znamená, že po dlouhém nebo po pravidelném nošení opravdu ty suché paty nemáme a máme je hebké a vláčné. A nemusíme si ani mazat paty předtím nebo potom? Nemusíme, ovšem pro ten maximální účinek to doporučuji. Tady máme denní a noční úpravu. Noční úprava, aby nám nebylo horko, tak je bez prstů. Denní úprava klasické ponožky. Potom tady máme takové celogelové ponožky, kde už je ten gel opravdu všude. K čemu to je?
Také, pokud má někdo nejen suché paty, ale dejme tomu celé chodidlo, tak tyto ponožky výborně poslouží. Doporučila bych opravdu spíš pro chůzi na doma nebo ve volném čase. Tady to bychom vypadali jak kačeři do s touto ponožkou se nevejdeme asi do žádné boty. No a nebo přímo vyjít na ulici. Nebo k televizi, když si sedneme. Má to i protiskluzovou úpravu, takže skutečně na nohu a rovnou chodit doma. Přesně tak. K čemu je dobré toto? Tohle jsou nízké ponožky, takzvané ťapky. To znamená, aby nebyly vidět v obuvi, dejme tomu v lodičkách nebo v balerínkách, mají opět gelovou úpravu. Buď to paty, anebo je ten gel pod těmi bříšky těch prstů. Takže opět hydratují a zároveň odpruží. Čili v těchto můžeme chodit celý den? Můžeme celý den, určitě. I v létě nezapaří se nám v tom noha? Dýchá to všechno? Dýchá. Tak přejdeme, ještě tady máme možná tuhletu záležitost, která tady takhle pruží. Gelový polštářek opět pro přední část chodidla. Výhodné je to v tom, že tento polštářek si navléknete na prst u nohy a tak to můžete do každé boty. Takže se to nemusí lepit? Nemusí se to lepit. Přejdeme k těmto podpatinkám. K čemu jsou dobré? Podpatěnky určitě uvítají všichni lidé, kteří trpí bolestmi paty, patní ostruhou. Používají se tedy do obuvy, do té patní části. Máme buď silikonové nebo gelové. Ty silikonové jsou měkčí, ještě s vyjímatelným středem. Ten vyjímatelný střed je proto, aby kdo skutečně má velké bolesti, tak aby ta noha vůbec neměla tam žádný přesně povrch, tak, aby ta pata by se to dřelo, nebo neměla kontakt jakoby s tou podrážkou. Tak a pak tady máme pro ty, kteří trpí třeba kladívkovými prsty, takovéhle návleky. Takže opět návlek, který je vevnitř s gelovou výplní. Navlékne se na prst u nohy, může se nastříhat na 2 až 3 části a opravdu, kdo má ty kladívkové prsty, kostky, tak si je neodře a časem se i zlepší. Vlastně, kdo už má ty kladívkové prsty, tak se to časem zlepší. Další taková pomůcka? Toto jsou korektory vbočeného palce, takže zejména dámy, které nosily boty do špičky, tak teď mají kostky, takzvané ty vbočené palce. Toto je korektor, který se vkládá mezi palec a ukazováček. Tento? Ano, oba dva. Tady tenhle je navlékací na prst, tenhle je fixační, takže mezi palec a ukazováček a zafixujeme. Tak zbývá nám tady ještě sportovní vložka do boty, poslední. Sportovní vložka je unikátní v tom, že je naprosto prodyšná, lehká, má opět odpruženou patní část, takže na jakékoliv běhy, na turistiku, navíc je vyvýšený ten okraj pro lepší stabilitu nohy. A je to pro ženy i pro muže? Nebo pro ženy i pro muže. Pro tato stélka se dá obstřihnout na jakoukoliv velikost. Děkujeme. Mějte se hezky. Děkuji.